Ahoj všichni, vítám vás u nového pokračování. Posledný týden nemám moc náladu. Poprvé po 6 a 20 letech jsem se cítím vyhořela. Je to nepříjemný a přetěžující pocit. Nepříjemná zkušenost, kterou je těžké prožít den za dnem. Mám mnoho obav, že nebudu moci rychle najít novou práci, nebo že se prostě bojím něčeho jiného. Chápu, že tyto obavy jsou nepodstatněné, ale ještě jsem nedokázala překonat tento strach, abych byla upřímná. Když se seznámíte s novým pocitem, je vždy těžké ho přijmout takový, jaký je. Snažím se potěšit maličkostmi, ale v tuto chvíli to nejde. Je to dokonce překvapivé. Nadále pracuji v hlavním zaměstnání 5 dní v týdnu a pracuji 2 dny v týdnu ve svém druhém zaměstnání. Teď chodím do posilovny 1 nebo 2krát týdne, prostě nemám čas navíc, bez ohledu na to, jak moc chci. Dáňa se mi snaží pomáhat v domácnosti a s vařením. Obecně platí, že život jde dále. Všechno má svůj čas. Dneska přijela jsem na práci, budu pracovat a dnešek, včera večer mluvila jsem se známými, s kamarádkou, ještě s jinou kamarádkou, co se týká mého změnit práce a určitě to je těžké, protože mám v sobě nějakou úzkost, prostě každý den já cítím, že špatně spím, že já špatně myslím a včera ještě byl normální den, protože včera jsem pracovala, měla jsem náladu a celkem tak nějak normálně reagovala na obecné věci v práci. A když jsem neměla tu úzkost, měla jsem motivaci pracovat krok za krokem, dělala jsem hodně věcí. Dále šla domů, tam editovala videa, psala nějaké podcasty, jakoby ten scénář jsem psala. A taky hodně všeho mohla jsem udělat, taky ještě jít do posilovny a další věci. A teď já cítím, že já kvůli tomu, že jdu do práce, já nemám síly na ostatní věci. A pro mě to je škoda. To je velký průšvih, že já nemůžu to kontrolovat, ten pocit, že já nemůžu kontrolovat svoje reakce. A pro mě to taky není dobře, ale já doufám, že ještě za týden já budu znát, co já budu s tím dělat, protože já chci dát si čas analyzovat tuto situaci, analyzovat to, co mám uvnitř sobě, analyzovat to, jak já můžu reagovat dále, co já můžu udělat, jaký směr já můžu vybrat, jak já to můžu udělat a co s tím vůbec dále dělat, jako chápete, ano. A já doufám, že celkem váš den jde normálně a pokud jste cítili občas nebo v nějaký moment svého života vyhoření, jak jste reagovali, co s tím jste dělali, co mohli jste udělat takového, co by vás posunulo dále. Mám zájem o to, můžete napsat do komentářů. Dneska tak slunečno, prostě. To určitě motivuje žít dále, dělat nějaké dobré věci pro sebe, pro ostatních a prostě koukat na takové maličkosti, jako na možnosti. Pro mě to vypadá milé. Taky už plánuji nový video a chci natáčet ceny v Rusku, v různých místech, v různých obchodech. Ukážu vám různé ceny. Teď koukám, kde já můžu natáčet. A dneska jsem odpověděla na otázky a moje poslední video bylo, co se týká nevýhod života v Rusku a jak hodně lidí z Česka
říkají mi děkuju za informace, že možná nám povídeš nějaká nová fakta a pro mě určitě to je zajímavé, taky číst každý komentář, ale tam já už nevím, 200 komentářů, to je hodně, nemůžu číst jakoby každý a odpovídám a snažím se, ale některé lidé začínají být pasivně agresivní a to není dobře a já chci říct, že bydlím v Rusku, to je součást mého života, to je součást mé mentality a já chci ukazovat vám i plusy Ruska, i minusy Ruska, jak to všechno vypadá uvnitř, jak já to dělám nějaké věci obyčejné, prostě protože jakoby možná pro lidi, kteří bydlí v Evropě, to vypadá divně nebo ještě něco, možná uvidíte pro sebe nějaké plusy, no. Já chci doufat, že každý z vás může pochopit, že to je prostě můj život a Česko je moje vášeň. Miluji Česko, miluji Prahu a já chci mluvit s vámi, já chci mít nějakou komunikaci s Českem. Ano, já teď nemůžu být v Česku. Ano, jsem to plánovala udělat, ale kvůli tomu, co se děje v Rusku, mezi Ruskem a Ukrajinou, já prostě to už teď nemůžu udělat. Ale uvnitř sobě já miluji Česko a vždycky budu milovat. Každý den poslouchám nějaké podcasty v češtině, každý den mluvím česky sama se sebou, dělám alespoň něco krok za krokem, abych mohla mnohem líp znát jazyk, Česko celkem. Tak jo. Dneska napsala jsem rezignaci a moje kolegyně mě řekla, že ona by si nikdy nemyslela, že můžu vyhořet. Ale to se stalo, určitě začínám myslet na to, že prostě nemohla jsem to udělat, že proč nemohla jsem dále pokračovat, že možná něco jsem udělala nesprávně, mám jakoby ten pocit viny, ale já vím, že nemusím to mít, že prostě to musí být dokončeno. Ale když ostatní lidé v práci začínají říkat, že Nasťo, proč to se stalo, proč tak odreagovala si, ale tak jak se stalo, musím něco ve svém životě změnit, můžu najít novou, kvalitnou, vůbec zajímavou práci a všechno bude v pohodě. Ale ten strach uvnitř, on jakoby nedává normálně žít, proto... Děkuji za sledování a přeju každému z vás mít čas na nějakou dobrou myšlenku. Čau a ahoj.